Dobrý den, dámy a pánové. Jak jste jistě mnozí poznali, jsme v srdci Pardubic, a to konkrétně v ulici Karla IV. Mám tady pro vás ke koupi velmi zajímavou investiční příležitost. Nabízím vám tenhle komerční prostor, který je stavebně rozdělen na dva. První slouží aktuálně jako prodejna potravin. Byl kompletně zrekonstruován a při té příležitosti zde byla vybudována soukromá část, která je momentálně využívána k občasnému přespání a nabídne vám celkovou plochu 89 metrů čtverečních. V druhé části je obchod Barvy a Laky. Samotná prodejní plocha má 150 metrů čtverečních, ke které náleží 200 metrové zázemí v podobě šaten, kanceláře a skladu. Nechybí zde ani sklep, který může nájemce využívat ke svému podnikání. Ve vnitrobloku za domem najdeme nakládací rampu pro kamion a dvě vlastní parkovací stání. Oba komerční prostory se dlouhodobě pronajímají a jejich ekonomiku sdělíme až vážným zájemcům. Já se jmenuji Petr Ivanko, jsem místní realitní makléř a vy se na mě neváhejte obrátit v případě jakýchkoliv dotazů. Budu se těšit na případné setkání. Mějte se moc hezky.